Dámy a pánové, opět se setkáváme u pondělního kreditu. Jsem rád, že jste to v tomhle velice nebezpečném halloweenském období všichni ve zdraví zvládli. Asi jste dost velcí drsňáci, co? Ale jste dost hustí i na to, abyste si do item shopu nahodili kód TOPMITRANDER a podpořili tím moji tvorbu tady na YouTube. Myslím si, že jo? A začínáme klipem s velmi temným názvem. Fortnite, hororová hra roku. Očekávám, že uvidíme něco velmi, velmi děsivého. Lidi podceňují zombie slepice, ale ty potvory jsou hodně děsivý. Calamity skin měla brutálně random bug lidi. Když jste s ní sebrali novou vlčí mytiku, tak se jí změnila barva kůže na brutálně bílou. Což teda absolutně nechápu, jak se něco takového mohlo stát. Proč by měl nějaký předmět měnit barvu kůže skinu? Úplná kravena. Epic Games to ale nedokázal nějak v rychlosti vyřešit a normálně ty oltáře, kde jste získávali mytiky, musel zrušit, dokud je zase neopraví. Nesnáším tuhle hru, ale no tak Thanosy. Takovýhle silný výroky netka, jo. Co se ti sakra stalo? To je život, chlape. To je život. Tohle se mi někdy objeví, když chytám ryby. Co to znamená? Já jsem prostě vždycky myslel, že to je fistik, který tě odsuzuje za to, že chytáš ryby. Jen takový malý joke od Epic Games, ale ukázalo se, že ve skutečnosti to má i nějaký význam. Je to takový error, který se objevuje tehdy, když třeba v LTM-ku chytíte rybu, ale ta není v aktuální kolekci. Že ta ryba jakoby není v normální hře, takže ta hra neví, co s tím udělat a místo toho vám vyskočí ten sas rybák. Nebo taky prý v případě, když váš počítač nebo konzole nestihne včas zpracovat tu rybu, kterou jste chytili. Tak to hodí sus fištika. Prostě nechutný. Máme tady skvodu, která se schovává zkušeně za živým plotem. Pěkný snipe. Jedna, dva. Ne. Tři. Ohoho. On vystřílel všechny. Tři rány. Tři headshoty. Wow. Tak tenhle týpek je legendární sniper. Borci z jeho skvody ani nechápali, co právě zandal. Tohle je dodnes ten nejhloupější zákaz ve Fortniteu. Epic, když vytvoří nějaký úplně nejvíc detailní a propracovaný předmět, jenom proto, aby ho potom zamkl jenom na jeden specifický skin. No, myslím si, že tenhle post aktuálně odkazuje na Ashe Williamse a jeho super motorovku, protože ten má s ní speciální unikátní styl, ale prostě ty nemůže používat nikdo jiný. Když ji zkusíte použít s jinačí postavou, tak místo ní má normálně defaultní pickaxe. Což je strašná škoda, že jo, proč by ostatní postavy nemohly používat motorovku, kterou si nasazujete na ruku. Přece by jim ta pickaxe nezvětšila hlavu nebo nezměnila barvu kůže. Nebo něco takového. Když vyloučíme Calamity, no dobře. Proč Epic Games nesnáší build mod? Uhu, Hordra je zpátky, let's go baby! Je to jenom Zero build mod! Smutný kostlivec. V Hordraši se stejně moc nestavilo podle mě. Většinou vám docela rychle došly surky, protože jste neměli čas farmy. Tahle změna mi popravdě v tomhle případě vůbec nevadí. Morty vypadá, že je dost znechucený z toho tanečku. No jo. Dělá u něj hrozný ksichty, jako by ho ten robot nutil to tančit. V Grim Gables se prý nachází místnost, která je vzhůru nohama. No jo, tak tam je unikla, jo. Tím pádem máme další referenci na Stranger Things. Nejprve ty Vecnovy hodiny, těch jsem si všiml hned. A teďka už máme i legit místnost, která je udělaná jako v Upside Down. Přitom podle líku to vůbec nevypadá, že bychom měli dostat nějakou spolupráci ze Stranger Things. Takže tohle jsou spíš jenom epici, kteří nás tak nějak trolí, no. Cože? Moje pickaxa je nějaká moc vzrušená, nějak moc se vzrušila. No, tak takhle by se teda chovat rozhodně neměla. By the way, lidičky, tímhle videem ukončuju hodnocení bugu. Fortnite je tak strašně zabugovaný, že bych musel furt něco hodnotit. A i přesto, že jsou bugy můj velice, velice oblíbený koníček, tak jejich hodnocení už začíná být víc práce než zábava. Takže užijte si poslední hodnocení, vzrušená pickaxa dostává 8 bodů z 10, je to velmi fun. No neříkal jsem to, hnedka další post. Prosím, opravte Eevee a zabugovanou ruku, když drží AR-ko. Eevee by se měla zajít k doktorovi, její ruka nevypadá úplně v pořádku. Dneska jsem zjistil, že s Karmou není radno si zahrávat. Uštědřila mi tvrdou lekci. Nikdy neoslavuj moc brzy. Vlk mu dal dobrý bodyček, hezky. Vážně nevím, co je tohle za zbraň. Nějaká Fortnite nervka, ale jaká? Hele, podle toho přebíjení a zásobníku by to mohla být hunting rifle, taková divná huntinga. Jo, jo, je to opravdu ona, no. I když je to dost těžké poznat, protože má na sobě vrep. Tomuhle týpkovi se přistala ta nejvíc lucky věc, jaká se kdy na světě stala. Hele, na začátku vyskočil z busu, ale neotevřel se mu glider. To nám teda nezačíná moc lucky, popravdě. Právě naopak, že jo. Leda, že by teda přežil. Ale do vody nepadá. Jak může... Pneumatika. On random vypadl lidi z busu.
nemůže se hýbat a pod ním je pneumatika, to je ta nejvíc lucky věc, co jsem v životě viděl. Načasování bylo perfektní, tohle jsem si zasloužil. A máme tady bajce, který zabíjí NPCčko i přesto, že za ním je hráč dobrý. Pohodička, nějakým způsobem se mu podařilo zabít teda oba dva. A nemůže si pomoct. Yes! Proč by si v top dvojce na Openu emotoval? Ještě potom, co jsi zabil NPCčko před hráčem. Ty jsi měl tady umřít dávno. Nemám tě rád, bajci. A opravdu si tuhle smrt zasloužil. Vypadá to, že Dýňák a nový chromový Dýňák jsou bratři. Když za ním jako Dýně přijdete, tak ten chromový řekne: nečekal jsem, že se ještě někdy uvidíme, brácho. Z Fortniteu se normálně stává telenovela. Příběh je všude, přátelé. Hráči na Switchi jsou úplně jiná liga. Lidi, kteří si stěžují na to, že se nějakému skinu o trošičku změnila barva. Nehratelná hra. Hráči na Switchi, kteří hrajou na 20 FPSkách. To je v pohodě. Hele, žádný problém. To je správný přístup. Všichni bychom měli být jako hráči na Switchi. A nebýt furt na s**tí z maličkostí. Ajajajajaj. Chrom se, přátelé, nebezpečně blíží ke kostře příšery z Polarpíku. No a jelikož Chrom všechno opravuje a vylepšuje, tak je teorie, že by mohl příšeru oživit. My jsme na tuhle stejnou teorii o Chrombovi přišli už před měsícem. A řeknu vám teda, že by to bylo super překvápko tady do Fortnite Mers. Kdyby najednou ve Fortniteu byl zombie Chrombo i zombie příšera z Polarpíku. Tím by Epic Games hodně překvapili a šplhli by si u mě. Hele, někomu se zase bugly anime skiny a takhle vypadá holka z Battle Passu. Třeba tisíckrát líp než normálně, podle mě. Protože je tady krásně vidět její bříško, které nevypadá, jako by patřilo k tomu kabátu, jako by měla 400 kg. Je to hezky oddělené. Takhle bych ji klidně hrál. Ash Williams, postava, kterou jsem donedávna neznal. Velmi doporučuju Lesního ducha 1 i 2. Armádu temnot už tolik ne. To byla chyba, že jsem se na to díval. Ale strašně jsem se do téhle postavy a jeho příběhu zažral. Potřeboval jsem to mít komplet. Takže jsem se podíval na všechny tři filmy s ním. No a tady Ash má strašně moc easter eggů. Pojďme se na ně podívat. Třeba když si s ním popovídáte se Spider-Gwen, připomínáš mi jednoho wrestlera, kterého jsem znal. Lidský pavouk. Což je brutálně hluboký easter egg na Spider-Mana jedničku. Spider-Man v jedné scéně, ještě v doma vyrobeném obleku, bojuje v kleci proti wrestlerovi. A hlasatel, který tenhle fight uvádí, je Bruce Campbell. Stejný herec, který hrál Ashe Williamse v Lesním duchovi. A když za Ashem přijdete jako Ash, tak vám řekne: oh boy, not you again, no do háje, zase ty. Což je zase odkaz na ten film Armáda temnot, který teda tolik už nedoporučuju, kde Ash bojuje proti svému dvojníkovi, proti sám sobě. Mongrál se setkal s Rokem, tak to je boží. Vzpomínám si ještě, jak Mongrál a Nate Hill dělali promo na Dunu, že se na premiéře setkali se Zendayou a... Sakra, vypadlo jméno toho druhého typka. Ale nevěděl jsem, že úplně to stejně dělali i s The Rokem. Tak to je boží, tyjo. Z Mongrála kurňa už jaký je kus chlapa, tyjo. Já mám z toho strašnou radost, že se mu daří, já nevím proč. Srovnání herců a jejich skinů. Kdo z nich je nejpřesnější? Všichni jsou samozřejmě dobří, ale nejvíc se podle mě svojí postavy podobá Zendaya. Dneska jsem našel ve hře tuhle toaletu. Cože? To vypadá skvěle. Není na to se vykadit s krásným výhledem na oceán. A dokonce tady mají i umyvadlo, tak to je paráda. Pokud by někoho zajímalo, kde se tohle úžasné místo nachází, tak je to na nejsevernější části mapy. A co pak to máme tady, nějaký hezký artík, na kterém bojuje Midas pomocí zlata proti Bajcovi, který má samozřejmě ve své moci Chrom. Dobrý art, strašně good. A jako poslední tady máme několik skin konceptů od mého oblíbeného Logizhir. Mám rád jeho styl. Timeskip Mňausl se už jsme viděli, ale přidal k němu i Timeskip Kita a Mňauskals. A musím říct, že teda i Mňauskals, kterou normálně beru jako troll skin, tak tady vypadá dost hustě. Dokázali udělat tak, aby i pro mě vypadala skvěle. No nic, další keřitová jízda je za náma. Zůstaňte drsní a mějte se krásně. Čauec.